Takže já vás zdravím, milí dámy a pánové, opět je tu vaše oblíbená reakční dvojice Kája. What's up, lidi? A Míša, ahoj. Dneska reagujeme na Johna Mariánka, Chleba, feed Jake Paul a Steven Gash. Běžte se podívat na naše Hero Hero, děláme tam... bizarní reakce. Tak. Tak, reagovali jsme tam třeba na freeskut a takový píčoviny. Track Chleba udělalo to šílený čísla za krátkej čas. To je snad rekordní, to je úplně snad. Track jsme slyšeli, ale říkali jsme si, že bychom na to mohli zareagovat. Přece jenom dá nám to čísla, tak proto. A budeme reagovat na co chceme. A můžeme si dělat, co chceme. Tak jdeme se podívat na tento americko-český skvost. A ten americký sen. Yes. Brácho, vůbec nevím, jak jsem se sem dostal. To je epický. Yeah. Z Prahy do Puerto Rica, kámo. American Dream. Yeah. Kámo. Jdem na to. Chleba, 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 you know me, your homeboy Steve, I am in America, I don't wanna leave, fresh out the check, ice around my neck, I just wanna deck, I just wanna fly. Jaký ice? On nemá ice na krku. Nemá, no. Nemá. Jakože... Musím říct, že refren popičí. Těším se, až to zahraju. Yes, jako zahrál bych to hned v klubu. Chleba, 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 chleba. Chleba, chleba, chleba. I went from a village to an NBA team. Way too much, chleba. The check, do it better. Way too much, chleba. The check, do it better. Chleba, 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 chleba. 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 I don't really know who this check kid is, but he's got some chleba and he's got some drip, so it's cool. Chleba. Ten nástup toho Jakea mě tam docela baví. To je asi nejlepší část pro mě v tom tracku. Jo, takže jako už má za sebou nějaký songy, že jo, takže asi trošku ví, jak pracovat s tím hlasem, ale... No jasně. Chleba, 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 chleba. I don't really know who this check kid is, but he's got some clever and he's got some drip. So it's cool by me if you come to the crib. I'ma show him just how we Americans live. Yo, does this kid got a visa? I just got the check, I need a check. Clever on me, so she gave me neck. Do you call it paddock or protect? I don't know. I'm sleepy, there's a bedroom on. Cože? Co tam bylo s tím pátkem? Do you call it pátek or patek? Cože? To je jakože pátek? Nevím. To, nebo jak to je myšlený? Nechápu. So she gave me neck. Do you call it pátek or patek? Patek or patek. Nepochytil jsem hloupý, nevím. On říká, I don't know, a tak asi to možná neměl dávat moc smysl. Motivuju Čechy, žeru jen chleba, cupavá kůrka, měká mě neba, chleba s kmínem, nezapiju vínem, ale vodou s ledem, život správně vedem. Kurva, jak vodou s ledem? No. On nechlastá. Ne, málo. Chyba. Tak jako chlastal dřív, jako teďka třeba měli minulý rok, myslím, sásku, že nebudou chlastat celý rok. Jaj, na co si hraje? To je ten American Dream, prostě nechlastáš, jenom cvičíš, svalí. My pijeme a kde jsme oproti němu? No jo, troška, že má tu svou cestu. Yeah, ty vole, první song, borci Jake. A John? Woo! Yes, největší banger, první song a takhle vydařený banger. Ne, ale vážně, jakože... Tak je to hustý s tím Jakem, no, prostě. Jo, je, ale jakože hlavně prostě
on si uvědomuje, že si tohle může dovolit a bude to mít ty čísla a je to prostě ten, je to bizarní song, který prostě splňuje ten účel. No hlavně on chce hitnout jako do konce roku ten milion, takže skrz to jako si myslím, že to i vzniklo, aby mu to prostě nahnalo ty odběratele a tak. No je to prostě taková sranda. Je to kalkul, no ale tak jako... Sranda pičovina, proč ne? Nebo je mi fuk. V kontextu s tím, co dneska je tady na netu, tak toto mi přijde ještě zlatý jako. Třeba lepší jak ta... Kafu. Jako toto mi přijde. Taková sranda pičovina prostě. Je to lepší pro děcka tady toto. To je taky fakt, no, že jako radši... Tam to, že pomalu porno piče s tím z toho kafu. Radši, ať moje děcko zpívá chleba a ještě tam je trocha angličtiny, takže prostě to je naučný, to je jednoduchý pro děti. You mean my neck. Chujovina prostě. Ale proč ne? Jakože... Já jsem Johna Mariánka nějak necenil od začátku, když přišel, teďka už tak jako beru, že jako jo, hustý, že prostě kde se dostal, kde je hustý, že Čech tady prostě s takovým světovým youtuberem. Takže vůbec jako, že Jake Paul jako vůbec ví, co je Česko. Jako zas děláme tady z Američanů úplný, jako Američani často tak, si... Tak ne, tak Jake Paul jako je jeden z největších, že jo, jeden z nejvlivnějších jako osobností jako na internetu, že jo. No ale jako chápu, jak jsem myslel, že jako je spousta Američanů, který ani neví, no, nebo nevěl rozdíl Česko a Čečensko třeba. Že Československo ještě, že asi tak. No ale jako tak to beru jako samozřejmě, že bys měl být natolik chytrý, že si uvědomil, že Česko je Česko, ale prostě jde o to, že... Mi přijde jako hustý ten pohled prostě mezi ty, jako pro ty Čechy a no, Slováky. Do toho života, no jejich. Pro Čechy a Slováky fakt dobrý content a zajímalo by mě, jestli jiný státy, třeba nevím, Maďarsko má něco takového, asi nemá podle mě, no, jakože nic podobného. Tak je dobré, že ta cesta, jakože ten Mariánek, jakože dává lidem, ať cvičí ho, ať prostě životosprávu a tak, jo. Takže... Jo, nějakou kontroverzí se vyšvihl, teď už je tady jako velký youtuber. Kolik má vůbec subscriberů? No těch 600 pade, no. 600 pade, ty vole. Není to jako, to musí být hrozně rychle rostoucí. Takže on má tak 50 za měsíc, myslím, jakože odběratelů, že mu to roste. Jo, jakože, proč ne? Takže jako má skoro, to jako napodobně na tu cestu kota Jake Paula, že jo, ten do toho boxu jako měl, byl strašně hejtovaný, že ho celá internetu jako zahodil. A teďka od toho boxu ho trošku jako začínali trošku cenit, no ale jak Bůh ví, jak je to vůbec s tím boxem, že s těma zápasama. No já třeba fakt, já tomu boxu nevěřím, jakože za mě, jako můj názor je takový, že nevím, jak se to dá dokázat, jako jak by to musel dokázat, ale pro mě, v mých očích, ale já prostě, já mám pocit, že vole si vybírá takový soupeře, který prostě přijmou ty peníze a nějakým způsobem pak projedou, jako mě, nevím, jako možná je fakt ale talent na ten box, já nevím, ale já si říkám, ty vole, to není možné. A tak jako on si jako neví, jako těžko se tady můžeme jako polemizovat, no. To je prostě to, buď jo, nebo ne, no. Takže buď... dokumentu o něm, tam ho vyzdvojou, že má dar od Boha jako na ten box a takový prostě, že si to soupeř nevybírá, že tam má... Banáskrina, který ho knockoutoval, že v životě jako za celou kariéru nebyl knockoutovaný. Že prostě jde do ringu jako s každým, no. Vyzývá tam McGregora, že jo. Pak ten jedný tady já se jako knockoutoval, takže těžko říct, no vůbec. Jako ten McGregor si říkám, že přece jenom to ten jako zas by si nenechal, ne, zaplatit, jakože ten má tolik peněz. Ten má peněz dost. Že by jako asi mu o tohle nešlo, no. Že kdyby třeba šel s tím Gregorem do toho boxu, říkám si, jako McGregor je zápasník, sice jo, je to box, je to jiný sport než MMA a je to fakt jako jiný, věřím tomu, ale i tak pořád je to prostě sportovec, který to dělá, prostě je to, jasně jako Jake Paul je taky sportovec, ale je to youtuber a ještě nedávno byl na Disney Channelu, kámo. Jo, že, ale tak to, i ten Tommy Fury, jak s tím prohrál, tak ho obdivoval, že to dělá 3 roky, jakože, já nevím. No, to je těžko říct, jestli tomuhle se dá věřit, nebo... No, však právě, jako beru to s rezervou, samozřejmě. No. Je to jako tak... je hustý, že to prostě dělá, jako spopularizoval ten sport, což je dobře, pro box. Jo, to je fakt, to je pravda. Že jako třeba boxeři musí říct, jo. No, jako, ne, tak hodně jako těch starých boxerů to odsuzuje, že prostě YouTuber tady jde boxovat a vydělává jako mnohem víc peněz, než prostě ti dobří boxeři, ale tak to prostě v dnešní době je, no. Ale jako určitě zvedá povědomí, no, že třeba to ten box je vůbec. Zbuzuje to určitě nějaký zájem o to. Tož on začal být prostě padouk, no, což jako jak McGregor, že jo. Prostě padouk prostě v MMA nebo jakože v bojových sportech je vždycky jako nejvíc sledovaný, že jo. True shit. Aby jsi prostě viděl, jak on dostane. No a tak tady ten
tady ten track třeba jako nevnímám to ani takový bizár, už je to takový bizár, který mě nějak nepřekvapí nic. Takhle prostě. Jako mohlo to být horší, že jo, samozřejmě. Jo, tak no. není to žádný kvalitní song, je to prostě, no, je to sračka. Je to prostě udělaný na koleniu prostě. Je to sračka, ale on asi ví, že takovou, jakože on ví prostě, že to takhle udělal a takhle to mělo být prostě, je si vědom toho, že asi tady nevytvořil to, nějaký... To kalkulo, tak asi, tak co jiného, že on není rapper, když není rapper. No, jako... no. Jake troš, jako není taky rapér, ale jako dělá songy, takže jako... No, přemýšlím, jako který song takovýho typu, toho, tady toho bizáru od někoho jiného než od nějakého umělce, se od nějakého youtubera nebo tak, který mě jako fakt, jsem si řekl, toto je strašný. No, vím který. No. Teď jsem si to uvědomil. Air. Protože... To jsem se zase jako bude jako rapper, no. No právě, to je ten rozdíl, že u všech mi to jako nevadí, protože vím, že to dělají z toho kalkulu, prostě dělají možná, že je to jako super song, ale vlastně víjou, že toto je jenom jdu nasrat lidí. Ale Erf se chce prostě začlenit jako do rapové scény, což se nikdy podle mě nemůže povíst, ale rozhodně ne, když bude spolupracovat s Xindlem X a budou vytvářet takový tracky. Mimochodem na to jsme reagovali, je to na Hero Hero. Takže toto mě třeba docela nežištve, ale toto... Tomu prostě říkám si bič, jo, no. To je bad. Tohle je pro mě v mých očích lepší. Takhle to řeknu. Fakt, že jo. A jenom ten Erf. Tak ty seš fake. Ty seš hajzl. To nemůžeš ocenit. Já tady dělám umění. Já jsem A$AP Rocky. Jaký rozdíl je mezi mnou a A$APem Rocky? Žádnej. Izomandias. Žádnej. Vůbec žádnej. Máte stejný styl oblečení. Yes. A$AP Rocky taky flexí Don Leme a to je úplně stejný vlastně. Víš co, A$AP Rocky spolupracuje, já nevím s kým spolupracuje, s Diorem s a u nás tady na ten trh to převzal Erf a spolupracuje třeba s Don Leme. Yes. No, viděl jsem ho určitě oblečený v Don Leme. A jako je to stejný, jaký je v tom rozdíl? Žádný přece ne, to je úplně stejný. Yes. To je jenom to měří. Tak proč ale Izony Mandias nenosí Don Leme? Protože podle mě není dostatečně jako na to vysvětlování. Není tak dobrý, prostě. Jako nemá takový styl na úrovni jako Erf, jako Izo, aby... Yes. On dělá kolaba jenom se Sectionem a... Jenom. To je jako za mě Section. Je na Esquireu jenom na těch, že? Na titulkách to je. Za mě by tam měl být Erf, no. Ty vám si, kdyby byl třeba na titulce Esquireu. Tak to by, jako to je právě... Na 4 lístku. Já mám za to, že Esquire právě ovládá ještě lidi, kteří to chápou, právě proto je tam ten Izo a tady ti rapeři, kteří tam mají beat, a i ten smack a tak. A věřím tomu, že tohle by nikdy neudělali. To je jasný, tak oni víjou, že? Co je dobrý a co ne. No, jako na Forbesu bych se tomu nedivil, kdyby byl v nějakým 30 pod 30, ty vole. Ale tak to je všechno zaplacený, že? Když buď tě tam chcou, anebo si to zaplatíš. Takže tak. Takže chleba. My ti děkujeme za to, že jsi podíval na tuhle reakci a chleba. Yes. Čau.